Ahoj děti. Na páté straně jsme si v předchozím videu představili ten úvodní rámeček, takže nyní budeme pokračovat už tím prvním cvičením. Prosím, společně přečteme zadání. Na Podle zadání napiš příklady a vypočítej. Mám tady takhle zadání, tohle jsme ještě nedělali. Raději se podíváme na animaci, jak to máme dělat. Podle zadání napiš příklady a vypočítej. Jedno zadání, číslo dvakrát větší než 8, příklad, výpočet, a druhé zadání, číslo o dvě větší než 8, příklad, vypočítej obou příkladech, v obou zadáních je osmička. Ale pozor, tady nahoře je dvakrát větší. Budeme násobit krát. Dvakrát větší dvěma. Dole je o dvě větší. Budeme přičítat dvě. Takže které číslo je dvakrát větší než osm? Osm krát dvě rovná se? Ano, šestnáct. A teď pozor, které číslo je o dvě větší než 8? 8 plus 2 rovná se 10. Výborně. Tak já si myslím, že tohle nám jako ukázka stačilo a ještě si to jednou zopakujeme. Tak jak to tam bylo? Číslo dvakrát větší než 8. Takže 8 krát, dv, ale dvakrát větší 8 krát 2 rovná se 16. 16 je číslo, které je dvakrát větší než 8. Číslo o dvě větší než 8. Takže zase 8. O více musíme přičítat a musíme přičítat 2. 8 plus 2 rovná se 10. Číslo 10 je o dvě větší než 8. Ještě tuhle dvojici společně. Číslo dvakrát větší než 3. 3 je tady krát více, takže krát a je tady dvakrát více. Krát 2 rovná se 6. 6 je dvakrát větší než 3. Druhé zadání, číslo o dvě větší než 3. Takže 3. Ale o více, o větší budeme přičítat 2, takže 3 plus 2 rovná se 5. Číslo 5 je o dvě větší než 3. Rozumíte? Tak ten druhý sloupeček vyřešte samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Fajn, máme, děkuji. Takže to řešení slibované, tak ano, tohle jsme vypočítali správně. My jsme to dělali podle animace a tady to máme také tak, tak. A druhé, 20. 20 je číslo, které je dvakrát větší než 10, protože 10 krát 2 rovná se 20. 12 je číslo, které je o dvě větší než 10, protože 10 plus 2 rovná se 12. 4 je číslo, které je dvakrát větší než 2, protože 2 krát 2 rovná se 4. Ale také 4 je číslo, které je o dvě větší než 2, protože 2 plus 2 rovná se 4. Mm -hmm. Rozumíte? Jo, tvrdíte, že ano. Tak fajn. Já vám něco zadám. Přesvědčím se. Číslo o dvě větší než sedm. Jaké číslo si myslím? O dvě větší než sedm. Mhm. Ja. Sedm o dvě více plus dvě rovná se, a děkuji, říkali jste devět. Ještě jedno číslo, které je dvakrát větší než 9. Dvakrát větší než 9. Vypočítali jste to jak? Devítka, dvakrát větší, rovná se osmnáct. Fajn, pochopili. Tak se pustíme do dalšího cvičení.